Dobré odpoledne ještě jednou ode mě. Já bych teď na závěr, jak se říká, to nejlepší přichází na závěr, ráda pozvala dva milé hosty, určitě jste je tady v průběhu dne již zaznamenali a navážu i na paní doktorku Šínovou. Měla to tam krásně napsané, spolupráce chovatele a veterináře by měla být prostě jako jasná věta na každé farmě, i když tomu tak bohužel v rámci celé České republiky prozatím není. A osvícený chovatel s veterinářem by patřili zarámovat prostě do zlaté klícky a měli bychom se na ně chodit dívat. A já bych navázala na to, že pozvu dva vážené hosty, se kterými už dlouho spolupracuji a je to ta ukázka toho, nebo té spolupráce veterinář versus farmář a jak dokáží ten chov a celé to zdraví toho chovu někam posunout. Takže zvu pana doktora Coufalíka a pana inženýra Paláta za mnou. Takže já bych na začátek oba dva pány poprosila v krátkosti jenom lehké představení, odkud jsou, na jaké farmě, plus minus velikost a tak dále, nějaká čísla, jak pracují a pak se posuneme dál. Takže. Tak já bych si dovolil začít, abychom věděli, z kterého podniku nebo z kterého kraje. Jsme jižní výspa Prostějovského okresu, je to podnik Agris Polmořice, klasické družstvo transformované v 90. letech. Máme v současné době 1300 hektarů, 300 kusů krav a plus k tomu uzavřený obrat stáda. Když to vezmu po výsledcích, patříme mezi průměrné nebo možná lepší průměr podniku na okrese Prostějov. Poslední uzávěrky prvních laktací máme červenostrakatý skot, červené krávy. Poslední uzávěrky laktací byly teď třeba z uzávěrek zářijových kontrol užitkovosti. Uzávěrky na prvních laktacích 7800 a uzávěrky na druhých a dalších laktací 8600 kg mléka. Celý ten náš podnik v podstatě pracuje tam 35 let, asi 30, to je jedno. A v podstatě celý ten profesní život já mám spojený s kolegou, myslím kolegou v boji, s panem doktorem Coufalíkem, se kterým jsme začínali na tomto podniku spolu, když podnik vznikl a transformoval se. Takže to je jenom krátké představení našeho podniku. Pane doktore? Já představím sebe, jmenuji se Coufalík, s inženýrem Palátem spolupracuji 32 roku a v praxi jsem 43 roku. A já jenom tady při tom našem vystoupení protože bylo mnohé už řečeno, tak se nebudu opakovat a budeme opravdu jenom v krátkosti mluvit hlavně o vakcinacích, protože já jsem nastupoval, ta geneze toho uvažování, vývoje mého uvažování stran prevence prostřednictvím vakcinací už byla, když jsem nastoupil do praxe na velkokapacitní kravín a tam nám hynulo 30 let měsíčně, z té 12 stovky. Takže tam jsem pochopil, že žádná jiná možnost v podstatě není a to byl ten myšlenkový pochod, který mě vedl k tomu, že jsme potom, když jsme začali spolupracovat s inženýrem Palátem, tak jsme ho realizovali. Děkuju, takže dalo by se říct, že tohle, ta spolupráce, která vlastně vás svedla dohromady, bylo hlavním momentem toho začít prevencí. A co byl hlavní impuls, že jste s tou prevencí začali, kromě jenom třeba té události, že hynuly ty telata? No tak samozřejmě to byla celá řada těch věcí ohledně toho zdravotního stavu, který při tom poznání, když jsme nastupovali na tu farmu, tak jsme se rozhodli řešit. To hlavní úskalí bylo v těch počátcích v tom, že se nám potkávala léčba s nástupem těch vakcinací. A to byl ten právě uzlový bod, kdy mě inženýr Palát podpořil uvedení, kdy jsme se museli zaručit, že to, co děláme, že má smysl. Ono samozřejmě jsme měli obrovské štěstí, že se to prokázalo časem a v tom pokračujeme. Já potom jsem ve své profesní kariéře pokračoval dál, mám těch
zvířat poměrně dost. Mám 1200 kráv, 400 prasnic a tady v té problematice vakcinací musím říct, že jsem tu cestu nastoupil už před těmi 30 lety a výsledky jsou takové, že u prasat třeba máme natalitu 35-36 celát a výborné výsledky stran nákazové situace ve všech kategoriích. Já poprosím pana inženýra, jestli by mohl on ze svého pohledu zhodnotit nástup té spolupráce a co bylo pro vás tím klíčovým momentem, že jste si řekli, jo, půjde tím směrem, třeba uděláme nějakou diagnostiku, co tam bylo za moment, který vás přesvědčil? Já bych doplnil, přestože jsme říkali, že krátce, že seminář skončí, tak to nejde úplně zkrátit, protože to začínalo tím a rád bych se o tom zmínil a spíš ne z důvodu jakéhokoliv poučování, jenom spíš rekognoskace toho, co jsme asi z 80% tady všichni zažili, protože to byla první generační změna po revoluci, tak vlastně jsme absolvovali celou změnu a konsolidaci chovu skotu, kdy jsme se rozhodovali, jakým způsobem dál. A to byla pro mě první velká generační změna v té nové době a to bylo odvázání krav z vazných stájí. Měli jsme původně 2-4 vazné stáje, 3 čtyřřadé kraviny, 1 dvouřadý kravin, tak se provedla první rekonstrukce na volné ustájení, byla velmi povedená, s dojírnou, ta rekonstrukce funguje dodnes, ale neslo to sebou to, že v podstatě jsme se museli učit žít v nových technologických podmínkách, což možná všichni z vás pamatují. Byly to těžké doby učení krav do dojíren, učení nových přístupů ke krmným dávkám, směsným krmným dávkám, nové technologické postupy v tom chovu, naučit se celý ty obraty stáda nějakým způsobem řídit, naučit se v 90. letech nebo učit se novým postupům ve výrobách krmiv, protože to byly přechody starých krmivářských postupů. Učili jsme se teprve dělat kukuřičné siláže, učili jsme se konzervovat dvojtěžky a to všechno sebou neslo tolik problémů, že v podstatě to aktuální řešení problému přehlušovalo tu perspektivu a v té době jsme prováděli velké množství léčby, poměrně velký podíl mastitit, velký podíl metabolických problémů, problémy s reprodukcí, problémy s nastupujícími v podstatě v těch volných ustájeních s produkčními chorobami, ať to byly ketózy, ať to byly acidózy. A přes tady ten veškerý marasmus jsme se museli nejdříve prokousat provozně. Postupně, jak se začaly ty podmínky zlepšovat, tak samozřejmě technologicky musím říct, že tam chci podotknout ten důležitý vývoj, který se odehrával v celé společnosti a zemědělství. A rád bych chtěl zmínit, že což všichni víme, ale civilní veřejnost to neví, že i zemědělství vstoupilo do 3. tisíciletí technologicky a neumí si lidé představit, co to znamená v oblasti léčby, prevence, mikrobiologie. Dneska konzervace krmiv bezproblémová díky probiotikům do siláží, krmivářský průmysl díky v podstatě aditivům, která nám dneska nabízí a k tomu technologický vývoj zdravotního stavu podpořený vývojem vakcín moderních, které opravdu fungují. A to je ten vstup, když se toto postupně začalo řešit a tak s nabídkou i nových a účinných vakcín vlastně jsme se přesvědčili o tom, že to má smysl a začala se lámat ta doba, kdy jsme začali přesně tak, jak paní doktorka Šínová o tom mluvila, kdy se nám začala převracet ta investiční část nebo ta investice do veterinárního ošetření, do prevence a ne do léčby. A k tomu nám začal nabíhat samozřejmě efekt ze zvýšené produkce. Takže to byly ty základní vstupy a to, co se tam muselo všechno odehrát, než jsme pak přešli plně na platformu vlastně prevence v těch nejzákladnějších oblastech. Já když tak poprosím pana doktora z jeho pohledu tu prevenci zhodnotit a kam vás to posunulo a co vlastně teď v momentální době řešíte a kam vás to posune. No, ta momentální doba nám v podstatě v tomto uvažování nahrává v tom smyslu, že ta
kontrola té antibiotické politiky a její uplatňování bude čím dál přísnější. A jenom takovou malou ukázku. Já mám celkem, když spočítám, tak mám asi 900 telat v teletníku a děláme to už 30 let, tady ty vakcinační programy a můžu vám říct, že z těch 900 telat jsme respiratorní choroby řešili v 10 případech. Jo? Za tu dobu, a na to upozorňuji, že při zavádění vakcinačních programů je potřeba dodržovat několik zásad. To je pečlivost, trvanlivost a vydržet časově, protože tam je vidět, jakmile se v té populaci zvyšuje ta protilátková odezva, tak se to pomalu zlepšuje. My jsme na některé ty efekty čekali 3 roky, 4 roky, že? Takže je tam potřeba to vydržet a ten efekt je opravdu masivní tady z tohoto pohledu. To dodržování těch vakcinačních schémat a dodržování tady těch principů té pečlivosti je potřeba i z toho důvodu, že tak jak v humánní medicíně, při některých chorobách se považuje, že provakcinovanost musí být určitý množství procent té populace, tak tady to platí dvojnásob a navíc některé ty choroby jsou imunologicky neúplně v pořádku, takže se musí neustále obnovovat ten status imunitní. Takže v tom je to, aby se to pečlivě pořád neustále sledovalo a obnovovalo v tom stádě. No, co ještě k tomu? K té problematice ještě těch chorob. My jsme si uvědomili, že celá řada chorob je virového původu, na které samozřejmě antibiotika nefungují. Tak to byla jediná cesta, jakým způsobem to řešit, protože celá řada těch chorob, ať jsou respiratorní nebo enterální, tak je primo infekce virová. Takže když se nám podařilo tady ty primo infekce odstraňovat tou vakcinací, tak se zlepšil status i stran těch bakteriálních chorob. Děkuju. Co je pro vás momentálně největší výzvou, která vás teď v nejbližších letech bude čekat, oba dva? Kam s farmou dál? Protože jasně tady z toho rozhovoru je vidět, že jste oba dva sehraní a apeluju i na ostatní kolegy a chovy. Pokud tato souhra spolupráce funguje, tak je spokojený jak veterinář, tak farmář. A to se asi nedá vyvrátit. Takže co ta budoucnost? Co je pro vás teď momentálně výzvou? Pro nás v daném okamžiku je to taková velmi obtížná otázka z toho důvodu, že já to chovatelsky odskočím od toho zdraví, ale s tím to úzce souvisí. Pro nás je teď největší výzvou, protože v současné době čekáme na vyhodnocení nějakého dotačního titulu podpory investic a největší výzvou je to, že máme dneska nakreslený komplet nový kravín a v podstatě ta výzva je v tom, že cítím v podstatě ve svém profesním životě druhou významnou generační změnu, kdy ty technologie za 30 let znovu postoupily, změnily se názory na welfare krav, na kapacity vzduchu, na prostředí stájové, na v podstatě využití co nejvíce potenciálu zvířat. To se mně líbilo tady, když pan inženýr Hale uváděl u přijímání do MSD ten záměr využít potenciál krávy, který nám ta kráva nabízí. A to je to, v čem já cítím dnes tu novou technologii, protože cítím jedno, že tak, jak jsme zrekonstruovali, tak ta rekonstrukce určitě bez problému by ještě běžela dalších 5 let, možná 10, ale už ta technologie doznívá a v podstatě už je to otázka pro mě budoucí, proto to nazývám generační změnou a dneska už to pro mě není otázka postavení experimentální. Dneska existuje mnoho postavených nových stájí, cítím to, že ty stáje nám utíkají v užitkovosti, opravdu ty stáje znamenaly nárůsty užitkovosti řádově o 2 až 3 litry na krávu, s tím,
že v podstatě vycházejí stále a ještě více vstříc kravám a v tom já vidím, i když tady jsem se potkal s kolegyněmi a kolegy, je to pořád pro mě rozporuplná otázka, tak jak pan docent uvedl o mléčných automatech, že ještě neví. Já mám pocit, že chci vědět, ale neustále mě to znejišťuje. Je to technologie robotického dojení, kdy cítím, že je to pro mě budoucnost, a jestli se dneska rozhoduji, tak mi to přijde jít do nové stáje a nevyužít technologii robotického dojení, jako bych si kupoval nový vůz dneska a měl možnost si ho koupit v automatu, ale koupím si automatickou manuální převodovku. To znamená, že budu i s tou manuální, jezdil jsem tak do dneška, budu tak jezdit dál, budu spokojený, ale technologicky mi to uteče a když jsem si ho zkoušel, tu automatickou převodovku, tak jako člověk, který celý život jezdil s manuálem, jsem si velice rychle zvykl, je to dobrý. A já od té robotické technologie očekávám to, že vyjde více vstříc kravám a dokonce to ale ve slova smyslu složitým, že mi to částečně usnadní práci a zvýší produkci. A teď pozor, to usnadnění práce je úsměvné pro ty, se kterými se potkávám, s těmi roboty, že přešli na robotické dojení a mluví o tom, ty vole, no tak napřed jsme chodili, ve 4 se podojilo, v 10 bylo podojeny, pak se podojilo ve 2, do 6, do 8 a bylo vyřízeno, zařízeno. Já mám takový pocit, byť z generace, kdy spíš zápasím s technologiemi, tak mám takovou myšlenku jednu, která mě tady napadla na semináři při těch diskuzích, že ta umělá inteligence nám nabízí spoustu věcí a u toho robotického dojení bych to chtěl já vidět tak, že záleží na tom, co z té umělé inteligence využijeme, abychom my využili nabídky inteligence a nestali se otroky té inteligence. To znamená, že přiznám se, že nemám úplně představu, že budu 24 hodin na dozoru já pořád a trošku s odstupem a můžou mi oponovat všichni, kdo už to mají. Ale já se nechci úplně zbavit toho způsobu života, že budu mít 24hodinový dohled na kravině. Já očekávám to, že ty roboty nabídnou kravám dojení, nechci je poddimenzovat, nechci to dělat na maximální kapacity, to znamená, jestli někde v 1 v noci pípne, že nefunguje robot číslo 1 a já tam budu mít 2 roboty, tak se musíte zvednout a jet a odstranit závadu nebo nahlásit. Chceme to dimenzovat třeba na spodní hranici robotů, to znamená, nebo kapacity, takže jestli uvádí 50 až 75 kusů, chtěl bych tam mít 50, to znamená, jestli jeden vypadne, tak to ty 2 nahradí a určitě 6 hodin výpadku jednoho robota nemůže ohrozit celé dojení, takže mám plno předsevzetí, mám z toho hromadu obav. No a v podstatě 26. se dovíme, jestli vůbec se o to mám bát nebo ne, protože by měla být ta výzva, jestli jsme prošli nebo neprošli tou výzvu, jestli nám nějaké dotace přistanou jako investiční a nebo ne. Takže toto pro mě velká výzva, samozřejmě Jarunka asi chtěla slyšet výzvu stran zdravotního stavu, tak předpokládám, že to pan doktor doplní. Já bych si dovolil, protože tady není docent Novák, tak trošičku si se o něho opřít. No, když to ukazoval na těch slajdech, mně se z toho točila hlava. To vám řeknu upřímně, protože kdyby všechno bylo k tomu ideálu možné učinit, tak se z toho opravdu zblázníme. Tak si to nedovedu představit. Ale samozřejmě naším úkolem je k tomuto cíli se pomalu přibližovat po kouskách a já jenom k tomu, já jsem tady měl obhajovat zdravotní stav a případně prevenci prostřednictvím vakcinace zvířat a můžu vám říct, že ten systém dokonce mi umožňuje vyžehlit některé technologické chyby.
Jo, to se nemá říkat, ale protože víme, jaká je investiční situace, jak zemědělci nemají dostatek peněz, aby ty moderní technologie obnovili, tak i tímto způsobem to jde na tu přechodnou dobu, než se ta situace změní třeba k lepšímu, tak to jde řešit. Já jenom jeden takový příklad. Měli jsme tam teletník, kde je 600 krav na roštech, je to stáj taková stará, 50 roků, a tam bylo 2krát ročně za 100 000 medikace a 2krát ročně celý se to muselo naočkovat 5krát denně. Potom po té 5. injekci už to lozilo po stropě, to si dovedete představit, jo, když jsme tam vlezli. Dneska, když tam přijdu, tak maximálně, co léčím, tak je nějaká distorze na roštech. To je všechno, už tam vůbec nepáchnu. Jo? A proto já apeluju na to při používání vakcinace vydržet to dlouhodobě, precizně, nenechat si utíkat ty kusy, aby ta proimunizovanost tam byla a nevznikaly imunologické okna, protože to je přesně to, co my nechceme. Na těch nevakcinovaných zvířatech se pasážuje to agens a vzniká ta jeho síla a může to prolomovat dokonce i imunitu u vakcinovaných, které byly vakcinovány třeba v prodromálním stádiu onemocnění, kdy nebyly úplně v cajku, protože my to nedokážeme při tom hromadném očkování odlišit, ten zdravotní stav, to si řekněme na rovinu, že se to jede v tom velkým všechno a nezjišťujeme u každého zvířete teplotu nebo klinický stav, jo? Takže to nevíme. Do toho vstoupím a můžete prozradit, jestli to není tajné, nějaké vaše hodnoty, které máte třeba po té vakcinaci, kterou prostě provádíte, nějaká čísla? Tak pokud bych uváděl, tak jak jsem uvedl, užitkovost prvotelek a užitkovost krav na další laktaci, tak poslední jenom 3 roky, co si pamatuju a hlouběji nevím přesná čísla, tak ztráty telat úhynem se nám pohybují v úrovni od 3 do 4% a to vesměs samozřejmě komplet těch uhynulých telat, kdy neřešíme žádný záměny mrtvě narozených a uhynulých samozřejmě, protože jakýkoliv nalhávání si nebo nevyhodnocování správný určitě vede k mylným závěrům, čímž chci říct, že v těch 3-4% jsou samozřejmě všechna mrtvá telata a v podstatě, když to tak vemu, tak z toho jsou telata, která se narodí jako nějaká defektní 8měsíční, třeba 4 dny zápasíme s tím teletem, že ho sondujeme, rehabilitujeme, zvedáme ho, aby se ty svaly zatížily. Ono to tele po 5 dnech nevydrží a zdechne, no tak je to úhyn. Další úhyn je, že nám tam někde kráva zalehne tele, protože, jak tady padlo, my jsme takovým netypickým podnikem, kdy jsme porušili v úvozovkách pro mě v dobrém smyslu hromadu takových jako nepředstavitelných zootechnických jakoby zásad nebo zásad, ale v daném okamžiku my nemáme žádné denní hlídače na farmě, nemáme žádné noční hlídače, žádné hlídání porodu, takže teli se nám to, řekl bych, ze 70% samovolně, ze 20% s asistencí nějakou fyzickou stájníku, ale to je taková ta asistence uvázat provázky a vytáhnout a třeba 10% telení probíhá s nějakým odborným zásahem, buď mýma nebo 1% třeba z nutností zásahu pana doktora. Takže tam ty výsledky jsou takové, pokud to veznu na teletníku, kde máme průměrný stav asi 160 kusů, tak to zní hrozně a s mírnou nadsázkou, abych úplně nedegradoval tu funkci zootechnika. Na ten teletník nikdo nechodí, tam není žádná obsluha, tam se 3krát za týden vyhrne podestýlka, 3krát za hnůj, 3krát za týden se nahrne čistá podestýlka, každý den tam projede krmný vůz. Zootechnik, já s kolegyní chodíme pouze kolem, když řešíme farmu a potřebujeme něco domluvit s krmiváři a tak. A v uvozovkách, to je ta nadsázka, pasivně vnímáme ten teletník, ale tam nic nezakašle, tam se nic neděje. Pouze zvýšený dohled je v momentě převodu nové kategorie, že převezeme 18 telat z baby boxu, z těch malých skupinových boxů
převedeme na teletník, tak tam je období asi 2-3 týdnů, kdy tam chodíme se na ten kotec dívat kvůli průjmům, protože tam se nám objevují někdy, co řešíme problém, že se nám objevují kokcidie, a tak tam musíme jenom dohlídat to, že když se průjem objeví, tak ho musíme ošetřit, protože ten, když se zanedbá, tak to bývá třeba smrtelný, a to jsou jediný vlastně úhyny, pokud se stane na teletníku, ale to je v počtu třeba 2-3 telat za rok z těch naskladněných. Já jenom, abych to doplnil, tak možná se někomu zdá to číslo, jak uvedl inženýr Palát, u těch telat ten úhyn do toho měsíce 3-4% velký, ale tam je potřeba si uvědomit, že tam je celá řada takových těch úhynů, které jsou a z důvodu toho, že když se tam krmí prestarter, tak tam dojde k nadmutí, a protože tam není noční žádná obsluha, tak samozřejmě to tele uhyne. Potom nemáme úplně 100%, tak jak se pořád je tady apel na tu kolosterální výživu, tak my víme, že to není úplně 100%, záleží to samozřejmě na tom personálu. Děláme si tam měření kvality mleziva, ale jistě pochopíte to, že si musíme uvědomit, že se nám zhruba 1/3 zvířat narodí v noci, kdy tam nikdo není, to znamená, že první nápoj dostane až po 3, 4, 5 hodinách, 6 hodinách. A to ještě nevíme, jestli v dostatečném množství. Takže my v tomto momentě se to někomu bude zdát hodně, ale v tom řízení toho chovu, tak to, jak je řízen, si myslíme, že to je docela výhodné. A to, že ta vakcinace funguje a kde to neovlivňuje nějaká kolosterální výživa, je ten teletník, kde už jasně, protože v těch vzdušných odchovech to vakcinujeme 2krát z revakcinací a pak to drží celou dobu až do dospělosti. Tam už nemusíme vstupovat ani antibiotikama, ani další vakcinou. Takže já když to doplním, tak v podstatě tou vakcinací a tou prevencí jste si ušetřili poměrně dost starostí a může z toho vzniknout nějaké univerzální doporučení. Já poprosím tady pána o změnu tady slajdu a je to obrázek, který si nakreslil pan inženýr a on si ho taky sám okomentuje. A to je k tomu univerzálnímu nějakému doporučení pro vás, pro všechny, že nepodléhejte, ale to vysvětlení nechám na panu inženýrovi. Ten obrázek není můj, já jsem byl na nějakém semináři taky o mikrobiotikách a mně se moc líbil a přišlo mi to i do té faremní práce úplně úžasný, protože mně přijde, že my jsme zootechnici, ti farmáři, kteří řeší ty každodenní problémy, že musíte jídat, dneska musíme převízt krávy z porodny, musíme převízt telata, musíme udělat tamto, musíme tamto, nemáme lidi, kdo půjde dojít, kdo pojede krmit a do toho vám přijede někdo třeba z MSD nabízet, nechcete vylepšit chov telat vakcinací a vy zrovna, takže on vám nabízí nějaké kolo k tomu vozu, aby vám ulehčil tu práci, ale vy zrovna nemáte čas na to a tak se strkáte s tím hranatým kolem a utíráte pod z čela, takže tam je pro mě vždycky jenom v tom obrázku důležité se někdy i v těch každodenních masakrech zastavit a neustále myslet na budoucnost a ten chov při řešení aktuálních problémů se dá posouvat pouze s perspektivními opatřeními do budoucna. Takže můžu na závěr říct, že společně tu kárku s tím kulatým kolem doufejme, můžeme táhnout všichni dál. Já bych obou pánům velmi poděkovala za sdílení pro vás těch zkušeností, protože věřím, že všichni se s tím nějakým způsobem perete, tak přeju hodně štěstí. Pokud byste měli zájem, tak ještě na našich stránkách www.farmářské forum je krásný podcast s oběma pány na téma prevence a vakcinace, kde tu prevenci rozebíráme víc do detailu, takže je to nějakých 20 minut, které si můžete poslechnout. A tady je na závěr ještě jeden takový krásný verš. Já bych si dovolil, mě ta paní senátorka
trošičku motivovala. A já jsem si tam napsal, jestli dovolíte, odpusťte mi to. Usínám, mysl i kosti, do hlavy se vkrádá sen, krátký sen o budoucnosti, odletí, až přijde den. Ve snu se zas chvějí zimou, bez ohně a bez masa, jeden den se s druhým minou, kdy to skončí do frasa. Kožešinu si zapínám u vchodu do jeskyně, je mi zima a vzpomínám na svíčkovou od tchýně. Pak se vzbudím, protřu oči, v autě zapnu stěrače, zaplaším sen, co se točí, kolem člověka sběrače. Omlouvám se, to nevím, kam nás vede ta politická reprezentace, já mám pocit, že zpátky, takže mi to odpusťte. Takže děkujeme za pozornost.